A máme tady větu, u níž se někdo musel pořádně snažit, aby tam vecpal tolik chytáků se slovy být a být. Tak hurá na to. Chtěli u nás na hradě 2 týdny pobít, potom nás pobít, náš hrad dobít a velké jmění nabít, pak si dobít baterky a nabít telefon. Jasně, a ve které jsme asi době, když dobýváme hrad a zároveň si nabíjíme telefon? No nic. Pobít, tedy tam 2 týdny být, existovat, to je od vyjmenovaného slova být, houpnu tam tvrdé y. Potom nás pobít, asi jako zlikvidovat, pomlátit se s námi, no a to je jasné měkké i, od slova být. Dobít hrad, to je chyták jako blázen, protože při dobývání hradu se sice bijeme hlava nehlava s měkkým, jenže my ten hrad chceme získat, my tam chceme být, my ten hrad dobýváme, nikoli dobíjíme. A tak je dobyvatel a ne dobíjetel. A vždycky, když můžeme říct příponu vat, tak je tvrdé i. Pobývat na hradě, dobývat hrad, nabývat jmění, hned píšu další tvrdý. Naproti tomu, když můžeme přidat příponu jet, píšu i měkké. Pobíjet nepřátelé, dobíjet baterky, nabíjet telefon. Samá měkká i. A kvízová otázka. Pozor. Jaké i napíšeme ve větě vojsko se chystá dobíjet Karlštejn? Chyták jako 2 blázni, ta věta je celá špatně. Vojsko se chystá Karlštejn dobývat, nikoli dobíjet. Vždycky dobývat, dobývat, dobývat. Kdyby chtěl někdo dobíjet Karlštejn, tak to může znamenat, že Karlštejn je jméno mobilu, který je vybitý. Nebo je Karlštejn zlý drak, který už je velmi, velmi zraněný a potřebuje úplně dobít, domlátit, zlikvidovat, aby bylo po něm. Tak, a máme hotovo. Máme větu správně a tak to má být.